Zdravím hoši, takže já vás vítám u dalšího videa, po dlouhé době teda. Ještě než začneme mluvit k tématu, tak bych se chtěl omluvit dopředu, že prostě teď momentálně videa nemůžu vydávat, protože jsem bohužel trošku pokazil program, takže nemůžu teď momentálně vystříhat videa a udělat prostě z toho jedno celý. Nicméně je jich tam pár nachystaných, týká se to hlavně Kitkara, a do toho ještě Seat se posral, takže tam to taky budeme řešit a do toho Vento ještě budeme řešit. Takže počítejte s tím, že určitě jakmile se tady ten problém vyřeší skrz ten program na videa, tak se hnedka ty videa začnou objevovat. Jsou tam nachystaný, ale musím bohužel sehnat nějaký náhradní počítač. Takže to se omlouvám za nečinnost. No a teďka k danému tématu. Hoši, o čem bych konkrétně chtěl mluvit? Vzhledem k tomu, že jsem viděl, co se prostě dneska, dá se říct, střílí za ceny za Felicie, tak prostě bohužel už na to musím reagovat. Ačkoliv nerad, ale bohužel prostě jo. Já normálně tyhle ty videa netočím, protože jako názor já jako můžu říct, ale nepotřebuju ho někde vytrmovat. Ale v tomhle případě už na to reagovat prostě musím. Jde o to, že když kolikrát vidím, co jsou schopni si lidi říct za totální vraždy, za Felicie, tak prostě hoši, mi se zvedá kufr, vole, z toho, protože když to řeknu jednoduše, teď, jak se mi pokazil ten Seat, prostě teď mi momentálně jako jede, ale má problém s řízením. A já nemám momentálně čas to řešit, jo, takže jsem se prostě naštval a sehnal jsem si prostě, chtěl jsem zhánět Felicii. Dal jsem tam limit 8 000, protože jsem si říkal prostě 8 000 limit, prostě kde bych se mohl vejít, plus nějaký přepis, pojistka, pičoviny kolem toho. Tak dobrý, tak jsem si prostě říkal jo, tak jsem se díval na internet, na bazu, na marketplace a takový, hoši, když jsem viděl, co si lidi jsou schopni zaúčtovat za 8 000, tak to byly většinou auta, kde byly totálně na kašu zhnilé, úplně prostě zhnilý na sračku, neměli technickou, tuším, že to další už by ani neprošli. A tak jsem prostě říkal, dobrý, takže 8 000 je prostě bohužel problém. Takže jsem to říkal, fajn, zkusím ze srandy střelit od nejdražší Felicie, co najdu na bazošu. Řekneme nějaký funky, ty staré Felicie, to nebudu počítat, ale řekneme, že jsem začínal na nějakých 15 000. Tam řekneme, že dobré. Ale když si teďka tak trošku zpětně vezmu, co jsem se fakt díval na bazoš a celkově, a i Felicia Klub, Felicia Bazar a takový, co, nebo na Marketplace, že normálně nekecám, to, co jsem viděl, kolikrát, že lidi jsou schopni nabídnout za 30 000, tak hoši, normálně já jsem byl hotový, já jsem říkal, hej, tak buď jsem blbej já, nebo si fakt všichni úplně tak šíleně chytají takových těch blbin, například Krpálka, který prostě koupí auto za pár korun, a střílí ho bratem za 4x tolik, tak jako sorry hoši, ale to se pak, to vidí, tohle video vidí půl národa a teď najednou ty vele hurá, já mám doma poklad, tak felinu střelím za 35, za 40. A samozřejmě nedávno to takový bylo, našel jsem tam fialovou misterku, ale to jen, protože jsem šmedil na Facebooku, a našel jsem tam fialovou misterku, která byla totálně na stračku zhnila, zhnilý dveře, zhnilý lemy, blatníky na výměnu, nosníky v háji, to nemluvím o tom, že jsem neviděl Prahy, ale viděl jsem zadní kapsy. A Borec za to chtěl 38 tisíc. Když jsem mu napsal, že jako jestli je normální za takovýhle peníze střílet zhnilou misterku, která je zrána na díli, tak jsem jako od něj trošku schytal kritiku, ale samozřejmě mraky lidí se mě pak trošku aj zastalou, protože pochopili, že to je prostě blbost. Ale já na svůj, jakoby na svůj názor a chápu, teď nebudu na nikoho útočit, ale Airbus třeba, který skupuje auta nebo kupuje za pár korun, tak přece jenom tam vidím práci, co se na tom autě udělá. Takže, že udělá detailing, tak o to něco stojí, chápu. Udělá nějaký pravý koberečky, dobrý. Já to beru. Ale oproti Krpálkovi, Airbus to dělá tak, že on to dá na aukci. A ti, kolik lidí tam přihodí peněz, za tolik se to auto prodá, to je něco jiného. Ale oproti Krpálkovi, bohužel, nerad to říkám, ale musím, tak který prostě to auto koupí někde zaprášený, od pavučin, všecko, řekne, že to koupí za tolik, a pak to na internetu vidíte za 30 000,
A de facto nevidíte tu práci na tom, neřekne vám, co úplně tak přesně na tom dělal, ale už prostě hledá na tom autě i nedostatky, tak to mě úplně fascinuje, že prostě to, dá se říct, je schopný prodávat za takový peníze, jo. Ano, samozřejmě vyváří to nebo něco, ale prostě nevidíte tam tu práci, nevíte, jak to je udělané, nic. A to je právě to, co bohužel tady vidím na těchhle prodejcích, že prostě oni vidí tohle video a prostě ty vole super, tak mám poklad, tak to teďka prodám za 40, protože mám úžasné auto. Hoši, nezlepte se na mě, ale když mi tam někdo ukáže 21 Felicii, která je zhnilá na sračku s prominutím a de facto je za cenu možná 10 tisíc, 12 a bude za to chtět 35, tak se na mě nezlepte, toto není normální. Já osobně, jestli si pamatujete Chameleona dvojku, tak jsem ho prodával za 20. A to podotýkám, že to auto bylo vyvařené, nalakované, celý spodek ušetřený, řízení komplet, všecko udělané, čepí. To auto jsem původně ani nechtěl prodávat. Já jsem původně jenom říkal, hej, z prdele to střelím za 20 na bazoš. Už 3 dny a už bylo pryč, jo. Já jsem prostě nevěděl nebo netušil, že to auto za takový peníze půjde. Ale prostě zkusil jsem to, ale tak jsem si říkal, když jsem ho tam dal, tak ho prostě prodám. Přiznám se, že jsem aj trošku, že mi to trošku mrzí, že jsem ho prodával, ale je to jiná kapitola. Teď jsem aj dokonce zjistil, že tam byly nějaké problémy, takže to se zároveň majiteli trošku omlouvám, ale bohužel nečekaný opravy, bohužel. Ale jde o to, že prostě, když si to tak trošku zpětně vezmu, tak já jsem vlastně na tom Chameleonu asi prodělal, protože já jsem si taky mohl klidně za něho říct 40. A prostě nemusel jsem tady řešit, jestli, jak je to starý, kolik to má kilometrů a takový. Tady prostě prodávají Felicie ty vole, co to tam má najetých nějakých 80 tisíc a hned si prostě myslí, že je to úplně úžasné auto, furt jsou to rakve, hoši. Prostě furt jsou to totální vraždy. Jako nezlobte se na mě, ale já už taky trošku uvažuju dneska jinak. A kdybych si měl koupit první auto na ježdění, tak bych volil už nějakou Golfa 4 Fabii nebo nějaký, já nevím, nebo oktávku, nebo já nevím, prostě něco takového slaboučkého, nějakou 1.6 nebo to. Ale u Felicie už bych radši nebyl, hej. Za prvé, Felda neměla ve výbavě airbagy, to byl první problém, a druhý, deformační zóny byly taky katastrofa. Takže proto já už bych dneska upřímně Feldy nedoporučoval. Ale prostě vytáčím něco, někteří jsou schopni za ty Felicie dělat za veterány, hoši. Já, hele, když to řeknu úplně jednoduše, když se tak trošku podíváme tady na toho, na Chameleona, teda na Kytkára. Jo, protože hoši, já bych pochopil, kdyby někdo prodával něco takového. Jako není to úplně top auto teďka, ale podotýkám, že toto auto je z roku 94 nebo 95, takže tak 3 roky a má to veteránský atestace, kdyby to bylo v původním stavu. Jenomže když se podíváte na ty nosníky, jak vedou, tak vedou směrem dolů. Jo? A podotýkám, že toto je zrovna favoritácká kastle. Jak kdyby si to dřív uvědomil, tak bych možná to auto dal spíš do původního stavu a to by možná mělo cenu 30 tisíc. Ale vzhledem k tomu, že už jsem na tom začal dělat rozšíření a takový, tak jsem si furt říkal, že to prostě už nebudu řešit, že už je pozdě, zase nebudu řešit zadní lemy a celé to přeřezávat všecko, takže to nechám tak. Ale hoši, kdyby někdo mi nabízel Feliciu s nízkým nájezdem a řekneme s měkkou kastlí, tak tam by to cenu mělo, protože to je furt favoritácká kastle a je to relativně furt jedna z těch prvních Felicí. Pak myslím, že už někdy od roku 95, 6, nevím, tak už se dělali ty pevné, co měli přímo nosníky rovně. No ale říkám, to je prostě ten problém, který mraky lidí nevidí. A já podotýkám dobře, kdyby se jednalo o Felicii, která by byla nějaká Sportline, Mystery nebo Saveline, prostě takový ty hovadiny, co jsou jako ty příplatkové výbavy, tak dobrý, za ty prachy, za těch 30 tisíc, ještě jakž takž, ale muselo by to taky mít nějak pod 100 tisíc, ale samozřejmě, jak se říká, každá věc má svého kupce. Ale aby mi tady někdo nabízel 98, totálně vyšisovaný lak, a chtěl za to 30 tisíc, hoši, nezlobte se na mě, ale to jsou vyhozený prachy za mě. To jsou vyhozený peníze, protože když jsem třeba teď viděl na internetu, Borec prodával Triumph, edici Triumph, což je totální socka, možná to mělo mlhovky, já nevím, co já vím, možná šíbr, to je tak všecko, já nevím, já se v těch edicích nevyznám, já to ani nějak neřeším. Ale prostě, když kolikrát vidím, co ty lidi jsou schopni
jak jsem úplně blbý, já jsem schopný si za to říct takový prachy. Víš, ta felda byla vyšisovaná, barva nebyla pěkná, stála někde hozená úplně v kopřivách a bude za to chtěl 30 tisíc. Jako na to už jsem prostě bohužel musel odepsat, jako co z těch felicí dělají všichni za veterány, ty vole, protože to se fakt jako nedá už jinak jako zkousnout, jo. Já, mě tady nesere, že já prostě jsem toho chamelu neprodal za 20, jako mě to nevadí. Auto jezdí dál, žije, vím o něm, ale prostě prodal jsem ho vyvařený, nalakovaný a v pěkném stavu. A to, co já kolikrát vidím na internetu, co lidi jsou schopni si říct jako za cenu, tak to prostě nechápu, jo. Jako já se třeba přiznám na rovinu, kdyby mi teďka někdo řekl, hele, mám tady červenou Sportlinea za 25 tisíc. Kdyby byl pěkný, dobrý, nějaký puchýřky nebo něco, hej, dobrý, klidně, já mu těch 30 nebo 25 za to dám. Jen protože se mi to auto líbí, je to pěkný, ale muselo by to mít originální kola, to znamená ty lauriny. Interiér by nesměl být tak úplně zničený, samozřejmě, jako když bude zaprasený, dobrý. Ale dobře, těch 25 bych ještě relativně oželel, jo, ale abych kupoval totální socku za 30, to fakt ne, hoši. A to je právě to, co mě docela poslední dobou vytáčí, že nevím prostě, co všichni z těch felicí dělají za veterány. Jako kdyby se tady fakt jednalo o Sportlinea, nebo, hele, sorry hoši, za 30 tisíc už si radši koupím Fabii, ty vole, terejíčko, než nějakou felicí, která nejede, relativně je taky už pomaličku totální rakev. A víte co, a přece jenom už když to vezmeme, tak těch felicí sice ubývá, ale furt jich na silnici jezdí hodně. Takže prostě nemá smysl tady z 2001 dělat topovku. Na to si myslím, že ta doba ještě není. Já si myslím, že na tyhle ceny ty felicie ještě nejsou. Prostě můj názor je ten, že by to muselo být ještě počkat tak 10 let. Protože jinak jako můj názor je ten, že aby mi tady někdo 2001 nebo roční 2000 nabízel za 30, tak já ho upřímně pošlu do prdele, protože takovýhle prachy, za takovýhle peníze já si koupím 25 Fabiu v naftě nebo SDIčko nebo prostě nějakou 1/4 a vím, že to pojede líp, vím, že to bude mít už základní výbavy i servo, bude to mít airbagy a bude to hlavně bezpečnější to auto. Ale prostě bohužel pár lidí se chytne nějakého videa od Krpáka nebo tak a už je prostě problém, už prostě půl národa šílí, že? Takže já když fakt kolikrát vidím, co jsou schopni lidi si za ty peníze jako říct, nebo co jsou schopni nabídnout za ty peníze, tak mě to úplně fascinuje. Teď jsem právě, jak jsem mluvil o té poptávce, tak jsem říkal, hodil jsem tam Feliciu za 8 tisíc maximálně limit, tak borci mi tam nabízeli za 10 tisíc, nějakou, která končila technická, tu jsem původně měl brát, ale pak z toho sešlo, protože jsem ozval jeden borec starý kousek za Šumperkem, a řekl mi, že má jednu feldu za 6 tisíc. Tak jsem říkal, dobrý, já se na to podívat, hele, už na rovinu, byla dobitá, byla zhnilá, měla ale technickou na rok a půl, vypadala normálně, já jsem říkal, prostě já za 6 tisíc nebudu řešit nějaký tady kosmetiku a všecko, prostě je to auto na ježdění, já si to spravím relativně, já si to udělám, to auto, takže nebudu to řešit jako ten stav, takže jsem to prostě koupil za 6 tisíc to auto a jezdí mi. Vyměnil jsem olej, dobrý, hele hoši, asi to vypadá, že převodovka je před smrtí a je tam vadná lambda, ale prostě to auto jede a za 6 tisíc nebudu čekat zázraky, jo. Ale prostě taky to neřeším. Ale prostě když fakt kurkrát vidím, co jsou schopni lidi si říct za 30, tak prostě, nebo co jsou schopni za 30 nabízet, tak prostě hoši, to nerozumím. Jo, ale jako říkám, není to, že bych tady chtěl obvinovat Krpálka nebo Airbusche, v žádném případě, prostě oni dělají svoji práci, já zase dělám něco jiného, ale prostě mi se spíš nelíbí, že ty lidi se tady těchhle videí šíleně chytají a prostě pak z toho dělají úžasný auto, prostě je to furt vražda, furt to bude nebezpečné auto a dneska prostě, já si myslím, že ty ceny těch felicí jsou hodně brzo nastřelené, že prostě by se ještě s tím mohlo tak 10 let počkat, protože furt těch felicí jezdí mraky na cestách. Takže prostě říkám, nebudu tady nikoho řešit, ale prostě nechápu, co ti líbí blbnovi. Já jsem prostě na to reagovat musel, protože já říkám, nedělám to nerad tady ty věci, nedělám to prostě běžně, ale už jsem prostě musel, protože já jsem nechápal, že tam prostě někdo je schopný si chtít za zhnilou felicí 30 tisíc, jako to prostě, to mi hlava nebrá. Jako to prostě, a to, že to má prostě fialový sedačky, nebo já nevím, prostě
kožený volant, nebo já nevím, co za hovadiny, že ty si tady za 3 000 se můžu koupit na vrakáči a udělat si z toho fake sportla nebo něco takového. A vyjde mě to možná ještě levněji. Takže jako na rovinu nebudu to řešit prostě, jo, ale nechápu, co si lidi fakt jsou schopni za takový vraky říct. Já osobně, kdybych teďka měl dodělaného kitkára, tak v téhle době, když to tak vidím, co to všichni střílí nahoru, tak já si vlastně za hotového kitkára můžu říct klidně i 200 tisíc, hej. A mohl bych být taky vysmátý, ale nejsem debil, protože vím, že to auto je starý, je to prostě už taky docela vražda a vím, že toho kitkára takhle, jak by byl hotový, tak bych prostě taky neprodal za velký peníze, protože vím, že je to prostě auto, který tu hodnotu mít prostě bude až někdy za 10 let, jako až těch Felicí bude jen pár. Ale vzhledem k tomu, že furt jich jezdí po cestě hodně, tak si myslím, že to je prostě brzo dávat takový ceny za ty Felicie. Ale je to můj názor, samozřejmě další mraky lidí to může mít úplně jinak. Ale nicméně říkám, je to prostě, je to takhle, jak to je. Samozřejmě je to poměr taky poptávka a nabídka, ale samozřejmě říkám, ty ceny Felicí jsou prostě na to střelený brzo. Ale to, že se pár bláznů najde a dá tam za 40 tisíc feldů, že ho koupí, hele dobrý, ale já bych měl takhle na vyhození 40 tisíc, tak si koupím upřímně něco lepšího a bezpečnějšího, jo, na rovinu. Takže toto je můj názor. Na nikoho to nebylo konkrétně mířený, takže kdyby se náhodou tady pak ozýval někdo další, tak se omlouvám, ale jak říkám, je to můj názor a prostě nebudu to dál řešit. Takže jenom abyste věděli, jo, takže asi tak. Co se týče dalších videí, já doufám, že se tak nějak dá dokupit ten program a sestříhám videa a začnou se dělat ty další díly na KitKara, abyste viděli, jak se co dělá tak. Ale říkám, nevím, kdy to bude, teďka je to takový nesestříhaný záběr, takže se tam sem tam zakecám. Ale prostě, a víte, že žiju, můj názor na ceny Felicí a hlavně, že bude pokračování, že jsem s tím neskončil. Takže se s váma loučím a u dalšího videa se teda mějte. Takže zatím zdarec.